Ahoj, šlejchko bylko.cz. Tady to videjko je zase specificky pro tebe. A chtěla jsem se tě zeptat, co je tady to za plemeno koníka? Protože vím, že už jsi dělala první díl a hodně jsi tam lidem poradila. Vypadá teda takto. Někteří lidi říkají, že to je halfling, ale prostě halflingové jsou prostě menší plníci, třeba oproti tady ty haflingerský klisně. Je to dost větší a tak by mě zajímalo, co je to doopravdy za plemeno. Děkuju za radu, jsi jinak super youtuberka. Omlouvám se ti, kdyby jsi mi špatně rozuměla, jenže já mám nějakou rýmu. A ještě jsem se tě chtěla zeptat, jak se máš a jak se ti daří ve škole. To už bude vše a ahoj!